hledá, vy předejte si, co potřebujete. Takže od Rady Kroměříž od nás máte dítičku na den matek, který bude v neděli. Takže já vám dítě. Děkuju. Jste hodná maminka? Já myslím, že až moc. Tak, koho byste pozdravila? Všechny. Všechny, a to nikomu není líto. Dobrá. Takže všechny. Tak, hezký den a krásný svátek. Matek! Díky!